Milí účastníci ML Open, ahoj holky a kluci. Uteklo to jako voda a blíží se nám další ročník ML Open, tentokrát výroční, 10. Loni kvůli pandemii, bohužel, jsme se nemohli vidět s vámi se všemi, mnozí z vás zůstali doma. Doufám, že vás potěšilo aspoň to, že vám pořadatelé poslali malý dáreček. Ale celou dobu jsme na vás mysleli a těšili jsme se, že se uvidíme letos, že přijedete vy, kteří jste loni přijet nemohli, a také, že přijedou nové děti, noví závodníci, kteří v Brně zatím nebyli. My jsme si pro vás nachystali 4 dny plné sportu a zábavy. A já se moc těším, jak vám budu fandit, protože z minulých ročníků vím, s jakou radostí a nadšením sportujete. Takže těším se, že vám zatleskám jak ve středu při zahajovacím ceremoniálu, tak i v pátek při finálových závodech. Doufám, že si ty 4 dny v Brně užijete, že se tady budete cítit jako doma a skutečně moc se těším na setkání s vámi se všemi. Mějte se pěkně. Ahoj, Markéta, primátorka města.